Ahoj lidi, takovou srandičku vám teďka ukážu. Zajděte si na mapy.cz. Do vyhledávače zadejte IDD. Ukážu vám to. IDDQD. Okamžitě se vám ukáže letadlo. Takže můžete lítat letadlem po celém světě. Jo? Šípečka má klasický. Doleva, doprava, udáváte směr. Takže jsme v Bratislavě, teď jsme v Praze. No a teďka vám ukážu, když zadám další kód IDKFA, tak se ukáže takový zelený bod na tom letadle. Stisnutím kontrol střílím bomby. Taková srandička, že? No. A samozřejmě plus a minus udáváte rychlost, takže minus vlastně snižujete rychlost, pluskem zvyšujete rychlost. Takže dejme tomu třeba, jdeme bombardovat Londýn. Tak si pohrejte a všecko je to v tom vyhledávači. Takže nezapomeňte, IDQD je letadlo a IDKFA je aktivace bombardování, plus a minus zrychlování, zpomalování. Tak si to užijte. Čau.